Takže ty přijíždí tramvaj 25 směr Lehovec.25 směr Bílá Hora. Řidička. A 23 manipulační jízda. Toto je manipulační jízda. Konec videa. Takže přijíždí tramvaj. Číslo 12. Směr sídliště Barrandov. Výstaviště Ležnice. Konec. Další tramvaj. Osmička Masarykovo nádraží. A jednička sídliště Ďáblice. Konec. Takže tam jede nějaká modrá tramvaj. Historická jízda moč. Tamhle jede. Běž. Vrátím se zpátky, tam nepůjdu. Běž. Běž. On to nevypadí, nespadí tady dolů, blbá. Vyšel si. Sticha. Nemluv mi do toho. Mlč. Ty máš na stůle čůrce. Prosím tě, pojď. Jeníčku, pojď. Pojď spát. Konec. Right.